Známý herec Christopher Lee prožil svůj život na 200%. Byl potomkem Karla Velikého. Jako dítě potkal muže, který zabil Rasputina, a dokonce viděl poslední popravu gilotinou ve Francii. Ve válce se přidal k britskému letectvu, pak k tajným službám. Přežil bombardování, malárii i výbuch sopky Vesuv. 3 dny před erupcí na ní sám vylezl. Po válce pátral po nacistických zločincích, ale o tom, co zažil, nikdy nemluvil. Uměl 8 jazyků, byl mistr šermu a jeho příbuzný byl Ian Fleming, autor Jamese Bonda. Není divu, že sám později hrál bondovského záporáka. Proslavil se jako Drákula, Saruman v Pánovi prstenů i hrabě Dooku ve Star Wars. A jediný z herců osobně znal samotného Tolkiena. A přesto se ve stáří vydal novou cestou. V 91 letech založil metalovou kapelu a stal se nejstarším hudebníkem, který se dostal do Billboard Top 20.